Tak kde pak seš? Haló, je tu někdo? Asi jo. Překvapení. Hej, co tu tam děláš, ty hajzle? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče. Sakra, ne. To ne. Hej, hej, stop, kurva, stop. Nazdar, ty tlustej bastard. Co pak to zas provádíš za neplechu? Potřebuju střelivo! Žádný problém. Tak fajn, teď chcípneš! Zatraceně. Takhle jsem si to nepředstavoval. Cože? Jak to mohl přežít? Co si po sobě, kurva, myslíš? A Tome, to je dobře, že jdeš. Co se to, kurva, děje? Ta svině mě chce sejmout! Jo, tak to je v pohodě. Co to má, kurva, znamenat? Tohle. Ježišmarja, vražda. No to bych řekl. To prdele, co děláš, nech mě na pokoji. Jau, to bolí. Dojzu. Co to má, kurva, znamenat? Čeká nebo mě? Pomoc! Ne! Pomoc! Pomozte mi, debilové! Do hajzlu! Tak pomůže mi někdo! Já tady nemíním chcípnout, kurva! To je on! Jo, to asi budu. Odpráskněte ho! Nedovoluj si na mě, ty prče! Klidu, uklidněte se, je to v pohodě. Pan Morello je pěkně nasraný! A, kurva? Všichni chcípneme! Teoreticky. Paráda! Vyříznu ti ksicht! Na kopu ti žit! Vystrč růžky, ať tě sejmu! Strč hlavu, ať ti můžu střelit. Nazdárek, tak... Mám tě! To se ti nepovedlo, No to jste navomil. Game over, bastardy! Do prdele! A jsme v hajzlu. Co se stalo? Byli jsme.